Přijeli jsme až moc. Nepřejeli. Vyhodí si mě oknem. Může, já půjdem za váma. Tak přišli jsme se tímto blokem, asi policajt. Ano, nevrátil se odsud londýnský policajt. Ale co na tom sejde? Víš, co na tom sejde, bych taky řekl. Nic nám na tom nesejde, ale prostě já odsud hned mizím, ještě mám potápěcký zařízení. Kdo se odsud nedostal živý? Naše Roxotvan. No to jo, jdu se podívat do baráku. Je to plazmačka. Jdu si sednout. Au! Plazmová tavice. No co se jít podívat někam tam. Je, klouzečka! Au. Nějak mi to nedává dohromady. Medvídek? To je napíchá hlava. Co to? To se ne. Všichni umírají, musím sprit. Musím plavat pryč. Uplaval jsem pryč. Ale to velmi špatně. Já jsem se odsud dostal, ale tak jsem tam pověsil vstup zakázat. Nikdy se nevrátí živý. A tak tam už nikdy nevstoupil. Nikdy. Už o tom nikdy nikdo nevěděl. Nikdy tam nikdo nevstoupí. Zemřeli tam mý 2 kolegové a je to velmi smutné.